Tak, jsme tady. Po roce opět na stejném místě. Je to tak? A co jdem dělat? Doba nazrála. Jdeme potrápit místní dravce. No. Hlavně ty pruhované. Je to tak? A tentokrát jsme si na to přivezli takovou věcičku, která nám usnadní i jaksi dostávání se k hotspotům a taky nám ulehčí finanční situaci, protože se domníváme, že budeme tak trhat nástrah. Je to tak? Tak my to dáme nafouknout a zatím čus. Takže přátelé, tohle je ten kajak, je to teda SGčko, Savage Gear High Rider. Tenhle je primárně určený pro jednu osobu, ale nás zajímalo, jestli se na něj vejdou dvě osoby. Takže i trošičku poupravíme pro dnešní rybolov. Necháme si jenom dvě sedačky, dvě ty prkený, to jsou tyhle. A tu nafukovací velkou sedačku, tu jsme teda nechali doma pro dnešní rybolov. Originál pumpičku, tu jsem s použil skákem nekoupil, ale v Decathlonu prodávají takovou krásnou pumpu. Stojí 600 korun a má tenhle nástavec, který se do tohohle člunu zastrkuje a musíte se to zajistit otočením. Tahle pumpa má taky dvě rychlosti. Jedna je od 0 do 8 tlakových jednotek, to je jednička, a dvojka je od 8 do 20. Tenhle člun má teda levou a pravou komoru na 3 bary a podlaha je na 10 barů, to je takový paddleboard. Takže kdybyste scháněli pumpu, tak za 600 v Decathlonu úplně super věc. Taky se dá přehodit tahle hadice na druhou stranu, tím pádem se otočí chod té pumpy a místo, aby nafukula, tak vyfukuje. Což je u tohle člunu, hlavně u té vysokotlaké podlahy, docela chtěná funkce. Takže přátelé, kajak nám stěžknul, ale dá se. Naštěstí je tady cestička. Takže tak 2-3 přestávky a jsme dole. Příště ale asi z druhé strany přehrady, kde je přece jenom trošku lepší příjezd. Lepší příjezdová cesta. Přece jenom je to kajak, není to bellyboat,
dostanete se z místa A do místa B velice rychle. Takže tak. Doprava. První test. Tak to, jaký to je? Je to stabilní? Do boku? Když tak tam můžeme dát ten kýl, no. Je. Jo. A jo, je to rovný. A je to rychlý, veď? To na toho nepřáně. Já to šťouknu. Ty vole, jedem. A jo, je to docela v pohodě. Čekal jsem toho trošku horší. No, ale to uděláme. Já to šťouknu trošku dál. Tady musíme nějak poštovat. No, na zkoušku dobrý. Ale ty vole, je to stabilní, co? Je to stabilní hodně. Ale lepší to bude v jednom, víš? To rozhodně, to je tady. I tady dá se to ve dvou. Ale je, máš tady hodně omezený místo. Hodně omezený. Takže jaký máš první dojmy? Jo, dobrý. Dá se to ve dvou, je to trošku pain. Ale když si zvyknem, tak dobrý. Ale v jednom je úplně super. Jde to o tom, je to o tom to vyzkoušet. Prostě vychytat tyhle nedostatky, jakože třeba je dobrý se oblíct už na břehu. No. Než na tu loď vlezeš. Yes. Prostě abys byl ready, no. Jinak je to v pohodě, za mě. Velice v pohodě. Už je to na sebe. Dá se na to zvyknout. Ale my jsme v různých místa. Dobré. Teď se musíme zastavit. Kde je Petr? Taky ty. Ty vole, tam? No vidíš to. Dobrý vole. To je okounost dobrý. Tak to je super. Tyjo, hezky. No mě okýš? Podle mě jo. To je pěkný. Chceš kovidák? No, no. Ty vole, dobrý okýš. Dobrý okýš, že? Já jdu na to místo. Jedně v hodě. Jeli jsme na to místo. Tyjo, dobrý. Ty vole, to je zhůru. Úplně v hodě. To by rád. Já ti ho dám. Ale. Počkej. No. To je pěkná rybka. Počkej, to napočím ty lidi. Šli přátelé. První ryba z kajaku. A už ho vypustit. Ty vole, nevím, nevím, co. No. Dobrá ryba. Dobrá. Tak šup zpátky. Ty vole, dobrý. Ale co tady jsme za to? Co tam je? V té zátoce. Ty vole, je tam. Ty vole. Hlubina přímo. To byl dobrý, dobrý záběr. Ty vole.
ta ryba? Jo, a jako docela hodně v pohodě. To si děláš srandu. Hezky. Čekalo mě to vytáhneme. Vypadá se na okouna. Dobře by to bylo štíhle. Ty jo, dobrý záběr to byl. Takový jenom třikrát to luplo, tak jsem to přišvih. On byl tam. Hezký. Sluknu to pěkně. Ty vole, dobrý okou nos. Dobře. Dajte fotečku. Jo. Kouslupnu to pěkně. Tak šupasně. To má 3000. Dobrý zbojník. To zajel hned do hluby. Jo. Gratuluj, pane. Děkuju. Doručenou dvakrát. Ty vole, to je stejná technika. Ty se zopakuje? Ale já si myslím, já nevím. Přijde mi, že ty ryby loví ve sloupci. Jo. Takže to nebylo úplně na dně, tak zase tam zahákni. No právě, že ne, no.